největší silou, co nejrychleji, dynamicky drbně do toho a ruce nahoru. A to byl nějaký asymetrický, pokud si kolena a ještě jednou vypadli to zůstal. To bylo určitě dobrý na průvodce, na těma majvonkama i hezký. Plus minus a proč dále? Jak to spadne, nohy nahoru to trošičku dej tam plnej speed. Tak, a proč dál? Jak to upadne, proč dál? Ruce nahoru a nehrabej do toho. To tam má naploď se doprava. Tak, ještě, tak se doprava se naploď, doprava, tělem doprava. A vypust a levou kontroluj. Vypust a levou přibrzdit trošku. Tak, a hlídej předstřel. Dobrý. Vraží bleskem pod zadek. Pruska. A vypouští. To už bylo moc. Levou brzdí. A pravá zatáčka. Vrať se mi krásný. Skoro helika.